a jak si udělal velmi mnoho, aby si zepsat představitele západoafrických států. Vzpomeňme jenom, jak hledal bezpečný exil v Nigérii a ta Nigérie ho vlastně vydala. A samozřejmě jeho poklesla jeho prestiž. Takže sledujeme velice dramatické zpravodajství hrubým způsobem do těch interních bojů. A vidíme, kam dospívá kapitalismus v honbě za ziskem, za diamanty a za podobnými věcmi. Se stala z prezidenta naprostá zdruga, která dokázala vraždit své spolupčany. Děkuji vám, paní Uhlířová, i vám bohužel děkuji. Dalšími. Ale pojďme ke koření. Mládí touží po experimentu, říká Robert Louis Stevenson. Rozdíl mezi generacemi spočívá v tom, že každá dává jiným způsobem se podvádět. Gabriel Laub. A na závěr. Lidstvo čekají jen dvě možnosti. Dvě budoucnosti. Socialismus nebo barbarství. Bez všeobecných voleb, bez neomezené svobody tisku a shromažďování, bez svobodného střetávání názorů ve všech veřejných institucích vyhasne život. Nebo to bude jen stínový život, v němž je jediným aktivním elementem byrokracie. Tak to byla Rosa Luxemburgová. Skončila tedy exemplárně. Kapitalisté ji zabili. No a nyní jsme v podobné situaci. Na cestě k samosprávnímu socialismu nebo socialismu pro 21. století a svobodné, prosperující, to jest komunistické společnosti, nás, jak víme, z manifestu čekají některá politická opatření. Tato opatření budou ovšem podle různých zemí různá a vidíme, že to opravdu jde, když se chce vys příklad Venezuely a Bolívie. Zítra, to je v pátek, budeme dělat rozhovor, první pořad z cyklu Alo Ambassador s velvyslancem Venezuelské bolivarské republiky panem Viktorem Hernandezem, takže budeme si pro informace. V těch nejpokročilejších zemích je ovšem otázka, jestli Česká republika je tou pokročilou zemí, neboť Venezuela už má vyšší minimální mzdu 8 700 Kč přepočtu než Česká republika s 8 000, ta už několik let nezvyšovala minimální mzdu. Ale řekněme, v těch nejpokročilejších zemích může být použito těchto opatření. Silné prohnutí daňové křivky a soustředění úvěru v rukou veřejnoprávní banky se státním kapitálem. To znamená objektivní fiskální a monetární politiku, fiskální politika daňová a výdajová, rozpočtová tedy, fiskus, a monetární peněžní politika, kterou provozuje centrální banka. Podnětná je v tomto ohledu studie mladého českého ekonoma Petra Gučeva o vertikálním přerozdělování. Vertikální přerozdělování znamená od těch vyšších příjmových skupin k těm chudším, těch vysokých zisků k těm, kteří pracují a na ty zisky nedosáhnou. V současném systému parlamentní demokracie k realizaci těchto cílů nemusíme používat žádné revoluční metody. Je to demokratická soutěž politických sil, většina spoluobčanů chce prohnout daňovou křivku, chce progresy a stačí tedy proto získat prostou většinu ve sněmovně a řekněme zvolit toho dobrého prezidenta. To bude trošku složitější, neboť nyní bude volba přímá a víme, co dokáží média. Ale prezident není jenom kladač věnců, on má dost významné pravomoci, jmenuje například členy Bankovní rady České národní banky, kteří regulují soukromé finance, takže bude možná třeba získat i ústavní většinu pro hlubší změny ústavní, případně
změnit ústavu referendem. Je zde silné hnutí, silná občanská společnost se probouzí a chce zavést referenda, obecná referenda do našeho systému. Konec konců současná ústava platná to předpokládá, ale bohužel za 20 let a více nebyla ochota, nebyla politická vůle naplnit tuto ústavu. Takže zítra bude velice důležité zúčastnit se nějaké té akce na podporu změny ve vládě. Několik poslanců váhá, takže jim dejme najevo, že není proč váhat, že jejich politická kariéra může být hned v příštích volbách buď rozvinuta, nebo ukončena, a to takže velmi rychle. Takže přijďte a uvidíme, jak na to zareagují naši poslanci. Zatím na viděnou.